Čauky, já vás vítám u druhé části říjnového Verepapu, ve které se podíváme na ne fantasy knížky, ale jiné knížky, které já čtu a těch není úplně tolik, takže toto video bude kratší než to minulé. Tak jdem na to! Já miluji detektivky. A hodně lidí to ví. A hodně lidí ví, že jich čtu hodně. Nebo dost. A pak nechápu, jak je možné, že se mi povedlo za tento měsíc přečíst jenom jednu. Ale za to musím říct, že byla parádní. Mluvím o detektivce Hadrový panák od Daniela Koula, která jsem dostala do rukou díky nové spolupráci s knižním klubem a Euromédií. Moc krát děkuju za tuto reading copy. Jinak vychází normálně v hardbacku a v takové krásné vazbě. Podívejte se na ní v knize. Jo, výborný. On to není thriller, tady je to napsáno krimi thriller, ale to je to normálně detektivka. S úžasným hlavním hrdinou, nebo hlavním vyšetřovatelem, hlavním detektivem, který mi připomíná Harryho Hula z nebo série. To je mi super, jak řekne. Ale jo, ač nápadem a zápletkou byl takový trošku absurdnější, než by musel být, protože oběť, kterou oni naleznou, je sešita z 6 různých částí obětí, takže z 6 lidí prostě dohromady v jednoho panáka. Což mi přišlo takové jako, no jako kdo by se s tím dělal, jo dobře, psychopat jasně. Jo, mně se to opravdu líbilo, odsýpalo to a pokud by tuto knížku někdo sfilmoval, tak si myslím, že nám běhá všem mraz po zádech a bylo by to opravdu parádní. Já vám tuto knížku jen a jen doporučuji a moc doufám, že se vám bude líbit. A pokud hledáte nějaký tip na dárek pro vaše blízké, kteří mají rádi detektivky, tak myslím si, že ten Hadrový panák je přesně ta detektivka, kterou hledáte. Doporučuji. Další knížkou, kterou tady mám, je knížka Příšerné příběhy strýce Montaga. Já jsem tuto knížku dostala na radši srazu od Klárky, v tom bolesnici ji vylosovala. A jsem za to neskutečně ráda, protože koukněte na ty ilustrace. Počkejte, tady. Ta knížka je nádherná a čte se nádherně. A neskutečně mi připomíná Tima Bartna. A to tím, že ty příběhy jsou opravdu strašidelné a není to jako, že si říkáte, to skončí dobře, to skončí dobře. Neskončí to dobře, to skončí dobře. Ale je to parádní, já vám to jen a jen doporučuji. A vím, že vyšlo ještě x dalších dílů od tohoto autora a já doufám, že se k ním časem dostanu. Protože se mi tohle opravdu líbilo a myslím si, že na takové ty halloweenské podzimní večery je to parádní čtení. Já vám ji doporučuji, pokud máte rádi Tima Bartna, pokud máte rádi a jeho příběhy v tom, že nejsou prostě sladké a nekončí happy endem, tak si myslím, že se vám knížky od tohoto autora budou líbit. A ještě vám doporučuji sledovat tohoto autora na Instagramu, já vám když tak dohodím popisek, doufám, že na to nezapomenu. Protože on tam má nádherné ilustrace a bude se vám to podle mě líbit a myslím, že vás to bude bavit. Takže jo, doporučuji. Další knížkou, kterou tady mám díky Albatrosu, je knížka Šláčková oblaka od Terezy Salte. Na tuto knížku já jsem se neskutečně těšila a to z toho důvodu, že Terčin blog sleduju už dobré 2 roky. A jestli znáte blog Tereza in Oslo, tak právě to je tato autorka. Jo, tato knížka je právě o jejím životě, o tom, o největších ztrátách, o největších úspěších, o tom, co jí bavilo, o tom, co dělala a o tom, co jí naplňovalo. A mně se to líbilo. Já jsem z toho byla naměko, byla jsem z toho nadšená, motivuje vás to, inspiruje vás to. A to, že naše sny a to, kam se můžeme dostat, je jenom na nás. Je něco, co by vám mělo přicházet do života častěji, protože i když si to spoustu lidí uvědomuje, že jenom záleží na nás, kam to dotáhneme a co se nám povede, co se nám nepovede, tak i když si to třeba já uvědomuju, tak je fajn, že vám to přijde do života a že vás to prostě nakopne a nenechá vás to v klidu. Jo, Šláčková oblaka od Terezy Salte, doporučuju a já jsem nadšená i z toho, že se Terka nebála těchto zvláštních ilustrací, které jsou na první pohled jednoduché, ale nádherně doplňují tu knížku. A opravdu se mi to moc líbilo. Já Terce strašně fandím a nevím, jestli tohle vidíš tady, ale ještě jednou děkuju, protože tato knížka otevře oči i těm, kdo je mají trošku přivřené. A doufám, že se dočkáme nějaké další knížky, třeba po 5 letech, to bylo super. Pak tady mám jednu knížku, kterou asi všichni znáte, a to jsou Bajky Barda Bídleho od J.K. Rowling. Já miluju ty
příběhy a zjistila jsem, že jsem mi tento rok ještě nečetla, takže pff, co lepší než reading. Asi to všichni znáte, tuto knížku, z této knížky čerpala Hermiona s příběhem o třech relikvích. Já jsem z ní nadšená, miluju tu knížku, mám ji doma už dobrých 10 let. Vlastně to, jak vyšla ten první... Jak vyšla? Tak to možná nebude 10 let. Třeba 8. Nevím, kolik to může být. Takže jo, já vám tu knížičku jenom doporučuji. Myslím si, že se vám bude líbit a myslím si, že opravdu stojí za to. A milovníkům Harryho Pottera rozhodně nechybí asi v 6 různých vydáních, jaký mi dělají. A poslední věcí, z které jsem úplně nadšená a která jsem dostala do ruky vlastně náhodou. A to díky Albatros Media druhý díl, první jsem si šla pak dokoupit, protože to se nedalo tam nechat. Je Dospělost je mýtus a uvolená hromádka štěstí. Tyto komiksy, a určitě jste někde třeba jeden z nich zahlídli, protože spoustu lidí ho takhle sdílí. A já jsem z nich úplně nadšená, brečela jsem jako smíchy. A měla jsem takový ten pocit, že vás někdo jako sleduje. Jo, a pak o vás prostě namaluje jako komiks. A vy si říkáte, sakra, to není možný, aby to ty lidi měli stejně jako já. Jo, je to parádní a je to taková must have knížečka do vaší knihovny. Když vám bude smutno, tak si prostě ji otevřete na libovolné stránce a můžete se chechtat až do aleluje. Doporučuji opět sledovat tuto autorku, Sáru Anderson. Jo, Sáru Anderson doporučuji sledovat na Instagramu, protože všechny tyto příběhy, všechny tyto komiksy a tyto obrázky jsou z jejího Instagramu akorát poskládané do těch knih. A má tam i spoustu nových těch komiksů, takže myslím si, že tam budete nadšení a že vám to bude přicházet jako tak denodenně na ten Instagram a že se vám to bude líbit, že se to budete bavit. Jo, já jsem na 13. dvou knížek. Je fajn vědět, že v tom nejste sami. Doporučuju. Tak to bylo hodně všechno. Já vím, že 18 knížek zaříjen je zase hodně a myslím si, že teď se to trochu utlumí, protože už mi přece jenom začala škola, takže to asi nebude tak tak plné, jak jste zvyklí. Uvidíme. A já jsem hrozně ráda, jak se ten říjen vydařil. Vydařil se Humbug Festival, vydařil se na plánování srazu, který probíhá dneska, kam budu muset za chvilku vyrazit. A jsem nadšená z toho, kolik lidí jsem poznala, kolik lidí za mnou přišlo na Humbugu. To bylo něco neuvěřitelného. Já vůbec nechápu. Prostě za mnou přišli lidi a chtěli se mnou vyfotit. To bylo tak strašně milé a já vám neskutečně děkuju. Bylo to prostě strašně fajn. A doufám, že bude brzy nějaká další taková velká knižní akce, kde vás budu moc všechny poznat a všechny potkat a všechny pozdravit a říct vám aspoň ahoj. Jo. Tak jo, tak se mějte krásně. Čus bombus a čau kipa. Dneska tady mám Jenny Han, kterou jsme na Humbugu a Jenny by vám ráda řekla pár slov v češtině a tak uvidíme, jestli vydedukujete, co to mělo být. So we can try to say it. Ahoj! I'm Jenny. Teším mě. Yay. And miluji vás. Yay! Miluji vás. Jedno kafe. Kde? Je tady? Kuni kupet vi. Yay!